Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes se spolu podíváme na takzvaný vokativ. Vokativ to je pátý pád. Ten pád nemá pádovou otázku, to znamená, v tom pádě není forma slov kdo, co, protože pátým pádem oslovujeme a voláme. To znamená, tohle je ta forma jména nebo forma slova, podstatného jména, kterou použijete, když chcete přitáhnout pozornost druhého člověka, když on vás například nevidí a vy s ním chcete mluvit. A nebo když prostě říkáte jeho jméno a přitom s ním mluvíte. Já už jsem jedno video o vokativu udělala, kde byla taková základní pravidla. Ta základní pravidla můžu asi i teď zopakovat. Takže bez rozdílu rodu, jestli je na konci slova e nebo e s háčkem, tak to zůstane. Jestli je na konci slova a, tak se to změní na o. Tím jsem asi měla začít. To je nejfrekventovanější hlavně u žen, u ženského rodu. Ale je to i u mužského rodu. Jestli ve vokativu chcete použít dlouhé a na konci, to znamená nějaké adjektivum, může to být před jménem, ale může to být i vlastně příjmení, tak to zůstane stejné. U ženského rodu i u mužského rodu. Stejně tak u adjektiv, která mají na konci i, nebo vlastně ne jenom u adjektiv. Prostě dlouhé měkké i na konci se nezmění. No a fakticky se nezmění ani jestli je u slova na konci krátké měkké i a nebo y. Dobře, dám vám nějaký příklad, aby to nebylo tak abstraktní. Takže můžete například zavolat Marie, nebo Evo, nebo tady se to vlastně spojí, paní Malá, nebo paní Nováková. Když to bude muž, tak například pane Malý. Tak tohle už máme, ale může to být například také jméno Jiří, to je mužské jméno. Měkké krátké i na konci, to by bylo nějaké cizí jméno, například, nevím, Mini. A s y na konci by zase bylo cizí jméno, například Jimmy. Takže to by se nezměnilo. No a co jsem ještě neřekla je, když je na konci konsonant nebo souhláska. Nechala jsem to jako poslední, protože tady situace není tak lehká, je komplikovaná. Rozdělím to na 4 varianty. Tak, tady už musíme rozlišovat, jestli je to mužský rod nebo ženský rod. Takže
femininum nebo ženský rod je v tomto případě a v těchto 3 případech to bude mužský rod nebo maskulinum. Takže žena a tady to budou muži. Tak v případě, že je to ženské jméno, které má na konci konsonant, souhlásku, tak není žádná změna. Například Miriam, Ingrid a podobně. No a jestli je to mužský rod, tak tam už zase musíme rozlišovat 3 možnosti, 3 varianty. Tak začnu asi od té nejlehčí, jestli je na konci h, ch, k nebo g. Fakticky je to hlavně k, tak potom bude plus u. Například tatínek a bude tatínku. Tady ještě došlo k jedné změně, ale o tom budu mluvit trošku později. Takže tatínku. Další možnost je, že to je měkká koncovka. To znamená ž, č, ř, c, j, d, ť, ň. A nebo taky koncovka tel. A pak ale ještě jsou nějaké další možnosti. Každopádně v tom případě bude plus měkké krátké i na konci. To znamená například je jméno Andrej, to je spíše cizí jméno, možná ruské, ukrajinské, potom bude na konci plus i, takže Andrej. No a v ostatních případech, v ostatních tvrdých koncovkách, kromě h, ch, k, g, bude plus e. Například Adam, Adame. Nebo tady už jsme viděli pan, pane. Takže to jsou krátce pravidla, jak se mění slova ve vokativu. A teď se podíváme ještě trochu na detaily. Začneme tím, čím jsme právě skončili. To znamená, že se podíváme na koncovky mužského rodu a nejprve to bude ta koncovka e. Takže řekli jsme, že je to u tvrdých koncovek, u tvrdých souhlásek na konci, kromě h, ch, k a g. Takže napíšu příklad, například doktor, nebo šéf, nebo kamarád, dál například profesor, a nebo, jak jsme řekli, pan. Tak pán se používá, když potom není žádné jiné slovo, například je to synonymum ke slovu muž, takže podívej, tamhle ten pán vypadá hezky. A nebo pan bez čárky se používá, když potom následuje nějaké další slovo. Například pan profesor nebo pan Novák a podobně. Takže jaká bude forma vokativu? Je to lehké, na konci přidáte e.
Takže můžete říct: pane doktore, bolí mě hlava. Nebo šéfe, můžete jít sem a na něco se podívat? Nebo kamaráde, potřebuju tvoji pomoc. Pane profesore, můžete mi něco vysvětlit? A tady od obou těchto slov je stejný vokativ, je to pane bez čárky. Tak tohleto, to je lehké. Ale potom jsou ještě slova, která patří k této koncovce, u kterých dochází k určitým změnám. Tak napíšu příklad, například jméno Pavel, nebo Karel, nebo taky Havel, náš bývalý prezident. To je jedna možnost. Další otec, nebo například slovo chlapec, takže na konci vidíte, že tady je ec. Další například slovo člověk, anebo Bůh. To je něco, co se taky často používá ve vokativu. No a ještě tady přidám slovo soudce. To je taky mužský rod, na konci je e, ale takových slov není mnoho, kdy je to maskulinum a má na konci e. Tak, vokativ od slova Pavel má na konci e, ale je to Pavle. To znamená, že tohle e zmizí, není ve vokativu. Takže tady taky bude Karle. Podobně je to i u slov, která mají na konci ec. Taky tam to e zmizí. Ale kromě toho je tam ještě jedna změna. Takže tady je vokativ od če a tady například chlapče. Takže když to tady zapíšu, tak L bude le a ec bude če. Tato dvě slova, na ně musíte prostě dávat pozor, protože tam je taková větší, nepravidelná změna. Vokativ od slova člověk je člověče a vokativ od slova Bůh je Bože. Takže můžete slyšet Čechy říkat Pane Bože. Tak to je vokativ od slova Bůh. No a slovo soudce se nezmění. Řekli jsme, že když je na konci e, tak taky zůstane e. Takže soudce. No a tady mi ještě zůstalo místo, takže je ještě jedna skupina slov, která se mění trochu jinak. Například Petr, bratr, mistr, magistr, ministr, tygr, a nebo například švagr. Tak u všech těchto slov vidíte, že na konci je r, ale před r je ještě jiná souhláska t nebo g, například v těchto případech.
A v tom případě to znamená, že je nějaký konsonant a potom je r a to se změní na ř. Takže bude ře. Takže jestli se někdo jmenuje Petr, řeknete Petře, od slova bratr, bratře, mistře, magistře, například pane magistře, pane ministře, tygře a švagře. Tak, toto jsou případy, kdy v mužském rodě je ve vokativu koncovka e. A teď se podíváme na další koncovky mužského rodu. Začneme tím, že se podíváme, která slova mají ve vokativu koncovku měkké i. Řekla jsem, že jsou to měkké koncovky, to znamená ž, š, č, ř, c, j, d, ť, ň. Dále je to skupina písmenek tel, ale často, ne vždycky, často také, když je na konci prostě l, nebo s, a nebo x. Takže tady to je separátně, tady to je spolu a tady to je l, nebo s, nebo x. Tak konkrétní příklady. Tomáš nebo Lukáš. Měli jsme Andrej, tak teďka česká forma toho jména je Ondřej. Dále například slovo Ježíš nebo řidič. Dále učitel nebo přítel nebo ředitel. Tady máme to tel na konci. No a potom ještě pár cizích jmen, například George nebo James a například Max. A ještě jméno Gabriel. A nebo kdybyste potřebovali slovo král, což asi potřebovat nebudete. Tak. Ve všech těchto případech, u všech těchto jmén, přidáte na konci měkké i. Takže budete volat Tomáši, Lukáši, Ondřeji, Ježíši Kriste. To je něco jako Pane Bože. Pane řidiči. Pane učiteli. Příteli. Můj drahý příteli. Nebo pane řediteli. Georgi. Tak já to napíšu bez toho e. Nevím, jak by to bylo správně.
ale každopádně byste řekli Georgie. To znamená, vyslovujeme to, snažíme se to vyslovit jako anglicky. George a Georgie. James, Jamesy. Max, Maxi. Gabriel, Gabrieli. A král, pane, králi. Tak a myslím, že tady vedle můžu přidat slova, která mají na konci koncovku U ve vokativu. Zopakuju, že jsou to slova, která mají na konci H, Ch, K nebo G, ale nejčastěji je na konci K. Tak, například už jsem měla tatínek, tak teď napíšu třeba dědeček. Další Marek. Patrik. Kluk. Ale taky například cizí jméno Mike, které se píše s E na konci, ale vyslovujeme Mike. A dále soudruh, hoch, a nebo například zase cizí jméno Doug. A ve vokativu přidáme U. Kromě toho ale, jak už jsme viděli u slova tatínek, jestli je koncovka ek, tak to E zmizí. Takže to tady taky můžu napsat mimo. Jestli je ek, tak to bude bez toho E. To znamená dědečku. Marku. Jestli tam není E předtím, tak to zůstane. Takže Patriku, kluku. Majku. Soudruh, tak se říkalo v dobách komunismu. Soudruhu. Pane soudruhu, nebo... Ne, vlastně, pane se neříkalo, říkalo se soudruhu. Soudruhu učiteli například. Tak a hochu. Hoch, to je synonymum ke slovu chlapec. To znamená kluk, ale nepoužívá se tak často jako slovo kluk. No a nakonec Doug, takže Dagu. No a ještě zůstalo něco málo, to napíšu na další slide. Tak také u mužského rodu může být koncovka O, protože i u mužského rodu jsou slova, která mají na konci A. Je to například slovo kolega nebo policista nebo táta, děda, strejda, brácha, nějací členové rodiny a potom také jména. Například Honza, to je Jan, Jirka, to je Jiří, Jindra, to je Jindřich,
Míša, to je Michal, nebo Saša, jako Alexandr. Samozřejmě možná víte, že slova nebo jména Jindra, Míša a Saša můžou být také pro ženy. Tak a v těchto případech se to A změní na O, jako je to u ženského rodu. Takže potom řeknete pane kolego například, nebo pane policisto. Táto, dědo, strejdo, brácho, Honzo, Jirko, Jindro, Míšo, Sašo. Tak. No a teď ještě úplně poslední doplnění. Když máte adjektivum, tak to může být příjmení nebo prostě adjektivum, tak to se nezmění. Takže například by to bylo milý kolego, nebo vážený pane. Jak už znáte z dopisů určitě, říkáme vážená paní, vážený pane, ale taky například pane nový, pane malý, anebo může být také příjmení, které má na konci měkké i a to se taky nezmění. Takže pane kočí, tak. Takže to je všechno k mužskému rodu. Možná to není úplně všechno, ale myslím, že to je dost příkladů. A teď se podíváme na ženský rod. Ženský rod je lehčí než mužský rod. Nejčastější je koncovka O, kdy se A změní na O. Napíšeme si pár příkladů. Takže například slečna, maminka, sestra, nebo nějaké jméno, Eva, nebo třeba Anička, dále třeba doktorka, nebo učitelka. Takže třeba slečno malá, pojďte sem, nebo slečno Nováková, anebo prostě halo, slečno, maminko, sestro, to můžete říct u doktora nebo v nemocnici, to je jako zdravotní sestra, například Evo, Aničko, paní doktorko, paní učitelko. Tak, potom jsou jména nebo slova, která mají na konci E nebo E s háčkem a řekli jsme, že tam nedojde ke změně. Jsou to například jména Marie, to už bylo, nebo Lucie, dále třeba Julie, nebo Libuše, nebo Alice, ale taky například kolegyně,
nebo ministryně a další. Takže v tomto případě není žádná změna. Marie, Lucie, Julie, Libuše, Alice, paní kolegyně, paní ministryně, dobře, potom jsem řekla, že když je na konci konsonant, takže nebude žádná změna. Takže opět pár příkladů takových jmen nebo slov. Tak jedno takové slovo je madam. To se tak moc nepoužívá, ale občas ho můžeme slyšet nebo říct. Dále například jméno Dagmar nebo jméno Nicole a další, ale i když je zase cizí jméno například Kate, tak když píšeme na konci ale nevyslovujeme ho, tak to je jako kdyby tam byla souhláska. To jméno v podstatě nedeklinujeme. Ženské jméno, které má na konci souhlásku, se neskloňuje. Takže madam, Dagmar, Nicole, Kate, no a zbývá ještě něco. Když je na konci měkké i, tak to zůstane. Takže například slovo paní se nezmění. Třeba paní Nováková, pojďte sem, prosím. Taky to může být krátké měkké i, anebo y, jestli je to nějaké cizí jméno, protože ženská jména v češtině nemají obvykle na konci měkké i, ale jestli je to cizí jméno, tak se prostě nezmění. Jestli je na konci dlouhé a, je to adjektivum, tak stejně jako u mužského rodu se to nezmění, takže by to bylo například milá Ireno nebo vážená paní. Tak, je to stejné jako v nominativu. Nebo například napíšu slečno, takže slečno Výchová, nebo slečno, nebo teda paní, třeba paní Rychlá. Tak, nijak se to nezmění, je to stejné jako nominativ. No a nakonec vám ještě řeknu takové tajemství, o kterém se na lekcích na úrovni A2 moc nemluví, ale pro praxi se vám to bude hodit. No, to tajemství, to není tajemství, se týká hovorové češtiny. Když lidé mluví se svými přáteli nebo se svou rodinou, tak často je na konci krátké i, nebo někdo to může vyslovovat dlouze. Může to být i dlouhé měkké i, nebo prostě dlouhé i. Takže na konci jména v milé nebo laskavé, jako sladké formě je často i.
a někdy taky U. Takže například maminku oslovujeme mami, tátu oslovujeme tati, babičku oslovujeme babi, ale ne dědu. U dědy říkáme dědo. A potom to taky může být pro jména, například Jani nebo Evy. Pro ženy, ale je možné to použít i pro muže, například Martin a můžete mu říct Marti, nebo Honza, to je muž, to jsme řekli, a můžete říct Honzi. Takže to řeknete, když je to, já nevím, váš bratr, váš partner, vaše dítě, to je taková milá, sladká forma. U není tak časté, ale například od slova Marie můžete říct Maru, od slova Věra můžete říct Věru, nebo od slova Veronika můžete říct Veru a tak dále. No, vidíte, že často je to s R. Tak jo, to už bylo až. Doufám, že to pro vás bylo zajímavé a užitečné. Jestli se vám to líbilo, prosím, dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu. Můžete mě taky podpořit přes PayPal, přes Super Thanks, nebo se stát mými patrony na Patreonu. Budu vám moc vděčná. A nebo se podívejte na www.janaslav.cz, možná si tam koupíte některý z mých materiálů. Jinak nás čeká ještě jedna lekce v tomto roce a to bude na téma přímá a nepřímá řeč. Mějte se krásně, nashledanou.